Vítejte u dnešního videa. Dneska si tady zahrajeme Survival Zombie Arenu. A i s Adámkem. Jo. Takže pokud to chápu dobře, takže tady musíme zachraňovat svět před zombíkama. jo, tak. Takže půjdeme asi do toho auta takovýho, tak já tam Jo, už to je nějaká spaceship. Jinak my máme i na WhatsAppu takovou skupinu, jmenuje se Roblox a Minecraft, takže jsme byli moc rádi, kdybyste nás podpořili a sledovali byste nás. Jo, to bychom byli fakt moc rádi. Ale asi nechcete, tak nemusíte. Jo, budou tam různý vychytávky, třeba nějaký věci, jako bude to určitě dobrý pro mě. Taky myslím. Takže jsme tady na nějaký základně a už se nám tady jsou zombíci. Tady si můžeme i kupovat za různý nějaký krystaly. Tady ještě jeden. Tak jo. Tak já jsem tady položil zase nějakou tu minu. Jo. To je dobrý, tak už jdou zase. Tak snad se nám podaří zachránit svět před zombíkama. A na konci bych udělal i nějakou vejšku, ne? To by bylo dobré. Ta mina je jak dobrá. No, že jo. Počkej, já tady dám semka tohle. Tak co? Na tu minu. Teďka to zabilo. Ale oni blbý, že oni to můžou zničit, jakože. No to jo, takže obestavíme ju tam plotama, ne? Jo. A co chceš tady nějak pomoct? Já tady taky spawnu. Tak co? Už tady zase vylízají z hrobu. Nějaký dír. Otvory. Jinak já za chvilku se koupím i shotgunu. Jejda. Tak co, Adi, dáváš to nak? No, Ne, oni mi to zničili. Tak jo, mám shotgunu. my musíme to obestavět, protože ano, je to čím dál dražší a dražší a pak se to míň a míň vyplatí. Takže tohle nesmí nám zničit. Cože, tady jde nějaký... Tady jdou... Ježiši, to už je docela těžký. No to už je, no. A Deku, máš taky shotgunu? Ne, ještě ne. Tak co? Já jsem to obestavoval, aby nám to nezničili tu turretu. No, nevím, to nak asi nepomůže. Spíš se koup tu shotgunu nějakou. Jo? Jo. Jsem si koupil dohýlování, teda ne dohýlování, abych měl víc hýlů. To je taky důležitý. Jo, tady vidím. Teda taky kupuju, no. Já spíš než si koupím tu shotgunu, tak tu naházím pár min a takových. A už to tady teda vybuchuje, to vidím, no. Oni tady jdou tady dole. No ty miny jsou hodně důležitý, ale teďka je nemůžeme tolik plýtvat, protože ono to už potom bude těžký, takže už tolik jako... Ale ne, ty miny se nás zdražujou, to je dobrý, ty miny se nás zdraží. Jo. No dívejte, jaký jsou už tady zombíci. Já mám teďka nějaký event, nějaký drahokam z eventu, no. Jo? Jo, já mám taky jeden. Tak tady musíme naházet miny, protože jako, no, musíme si přiznat, že až tak to nedáváme. Bez těch min bychom byli mrtví. No, ty mrdy.
prosím taky, no. Já ještě teďka nemám a já tam za chvilku dám. Tak to budeme chránit, jakože my a já tu dám i nějakou tu minu. Já nechci, aby ne, oni by to zase zničí. Nezničí, dobrý. Tak, musíme tady zabíjet. Já to nedávám, já mám 10 životů. Pomoc. Ty to dává? No jako, Ne. No. Já si asi vylezit sem a bude střílet odsud. Tady se vyplatí víc dát ta tureta. jo, tak to tam dej. Já za chvilku budu mít další pistol, rifle, to bude taková dobrá pistol. Jo, to známa. No, Mám taky shotgun. tak co? Dobře, jo, a tam ještě nějaký se tam schovává. Zlobidýlko. Ano, emílek. Tak jo, mám rifle, což on tam je další už kulomet. Tak já asi budu někde tady. Nebo Jo, ne, tak to- on je vlastně na blíz. No nic, to je dobrý, vidíte tady tu rifle. Oni se spawnujou už i tady, mimo. No a když s tou rifle jako, to tady teďka dáváme docela hodně dobře. No, nevím jak ty, ale... Aha, já už tady, To- ježiši, no kolik jich tady máš? Ale neboj se, teďka jdu tady všechny vyriflovat. Tak to mě teda zajímá, co bude, jak bude dobrý kulomet, jako když rifle je dobrá takhle, no. To mě zajímá. Já teďka moc nekupuju ty zbraně, to ty si spíš hlavní. No tak ty, ten. no, tak ty zbraně jsou hrozně důležitý. Já mám shotgunu, ale já teďka budu kupovat i nějaký vylepšení spíš, protože jakože je to důležité. Ježiši, pomoc. Já tady mám úplně všude ty zombíky. No, já taky. Jo, vidím už. Ale já je zastřílím shotgunou, sice jakože... A pomoc. Jo, už tě jdu pomoct. Tady nějaký auto, kolik to by se mi docela hodilo. No teďka se teda kupuju životy, už mám 200. Ty máš 200 životů? No, mám 200 už 20. Tak oni někteří ani nevylizou, jak je už tak rychle se střelí. No tak. Ale já mám menší problémeček. No, Asi nevidíš. kolik jich tady už je? No nic. Já mám trošku větší problém. No, aha. A když se skoč dolů. Počkej, já tě tady jdu pomoct, tak. A ty teďka se fakt šetří na tu rifle. To je... Ne, já tu dám turetu na to nahoru. No, nevím, Tak jestli to tady... se vyplatí víc. No, nevím. Jo. Jo? Tak co, už A tady... kolem dám 2 miny. No, už jdou zase další někde. Já 3, budu 2, spíš takový 1. turetě. Tak co, vylezte zombíci. Už se tady, já budu možná taky někde u tebe. Budeme tady střílet z vrchu takhle. Jo, a mino, já budu spíš takovej prostě, co tu spawnuje ty věci a ty, co si kupujou ty zbraně a takový. Jo, Takový klasy si jak kdyby rozdělíme. no. No, co dáváš to na, Ady? Radši by, no, ne. Ady, rychle Já běž. mám 5 životů. Utíká, tady je zatím postřílím, jo? Uličku, ne, já jsem umřel. A můžete nás vyléčit. Nemůžeš. Jo, teďka si živej. Jo. A jak to?
Já nevím, možná když umřeme oba, počkej, tak já už kupuju minigun. Jo, já asi to chápu. To bychom museli umřít oba v jedné vlně. Dívej, jak je dobrý ten minigun. To je mega. Já nemám ještě ani rifle. No. A den nechceš jít radši dolů nikam? Počkej, budeme střílet. Není to náhodou nějaký plameno, ti to teda tak připadá. A jej dá, ať nesmíme být hlavně ve slepé uličce. Tak pojďte sem, všechny vás tady prostřílím. Prostřílíš? No, rozstřílím tady. Zastřelíš, ne? No, rozstřílím je tady. No. Tak teďka je tady hodně těch... No, dívej, já kolik tady, to jsem úplně tady vybavený na ty schody. Tak jako to oni asi těžko zabijou. Tady když jeden stoupne, tak... No už to tady vybuchuje. No, tak co? Já potřebuji trošku víc pomoc. Ty zase potřebuješ pomoc? Jo. I když ne, nepotřebuju pomoc. Jejde, no asi už trošku jo, ne? Jo, už trošku víc. Neboj se tady, no. Já jsem hned na začátku udělal chybu, že jsem si nekoupil hned tu rifleku. No a teďka jako... No a já bych tady teda tebou kupoval, jakože. Já asi budu, no. Protože jako no už ten minigam to je max. Fakt? To už je max? A kolik máš? Jakože to... Trošku to nedávám, asi. Já taky ne. Tak já jsem tady úplně oplíčený. Já to nedám. No tak kolik jich tady je? No, jakože teďka si... To kolik jsi měl těch krystalů? No tak já už mám tisíce a tisíce. No, jakože to dává smysl, no. To je dobrý takhle na schodu. Na schodišti. Tady může být tady Afriku pomalu. No, jakože... No tak tady jako nemají šanci moc na tím schodišti. Tak já budu bojovat na schodiště. Pojď oba se mnou na schodiště. Budeme tam bojovat takhle. Tady ale taky chodí ty zombíci se tu spawnují. Tak ty budeš zezadu, já jsem zepředu. Nebo no a oni je to zabijí. To nemusím tady ani být, ha. No trošičku se stahuje. No dívej, jak se tady dělá už hezky bejsko, to je úplná hezká bejska. Jakože jo, je hezká, ale úplně... Tak jak jsem si to představoval, tak to nedáváme. Nebo? No teďka jako... No teďka už jo, ale předtím to tak dobře nedává. Tak už mám rifleku. No konečně. Tak pojď Ady, tak ty si ten zepředu, jo? Já jsem teda zezadu. Jo. S tou rifle už to nebude tak těžký. Tak pojďte sem, všechny vás tady zastřelím a budete všichni mrtví. A zachráníme Zemi, planetu, Zemi. Ano. Ale škoda, že se nedají jako, že třeba minigun třeba ještě nějak vylepšit. No, a za mě budou i updaty, protože to má, teďka to má 120 000 hráčů nějak zhruba. To je hrozně dobrá hra. Hrozně moc. No a je to i hrozně dobrá hra.
Hej, já mám teďka takovou otázku. Vyplatí se vůbec ještě ten minigun? No, jako docela jo. Ty turety a je. No, ten minigun, jako třeba minigun nahradí třeba 3 turety, nebo možná i víc. Jakože to jo, ale když už ty máš minigun. No i tak docela Ady. Podle mě. A ještě máme ty turety, které jsou hrozně silný. No a možná tady snad nebudu tady v pasti, jakože. No já nevím. Tak se to tam nedáváš, se mi trošku zdá. Ne, to dávám. Jsem si teď koupil životy, teďka mám 200. Kolik máš teďka peněz vlastně? Moc ne, 208. No už víc, protože to já jsem si koupil teďka Tak nějaký já si teďka kupuju pár životů a mám 440. tolik, já mám jen 200. Aha. Tak já Tady je vydám nějaký RPGčko a to je za Robuxy. To by mě docela zajímalo, jak to RPGčko funguje, ale podle mě lepší než minigun nebude, však ten minigun je dobrý. Za mě bude. To je dobrý, ale RPGčko, třeba když někdy hrajem Rivals, což už moc Jako? ne, tak je hodně dobrý. Jako jo, no. A jde pozor. Oni jdou za mě, jo, oni jdou na mě. Tak já tady dám trošku ty miny, protože to není úplně perfektní. Tak já to dám hnedka a i tady ty miny, prostě co To je skoro, nejvíc. to je jak kdyby nějaká zombie planeta. Že jo? Jo. No Za jako, mě jako dám- nechci nic říkat, ale úplně těch teda, jako těch turet nemáme. Máme jich tady jenom, no, žádnou. Počkej, oni nám je zničili. No jakoby jo, no. Tak to si teď musíme už dávat pozor. Já tady za chvilku je zase naspawnuju. Ale jakože už jedna tureta stojí 1000, to jako, není to vůbec U mě málo. 590, takže já jsem ještě na tom pohodu. Tak ty jsi vzadu, já jsem vepředu. Budeme oba tady. Ne, no tak já to vzadu nedávám moc, jakože, nebo dávám. Tady už je nějaký velký zombík, viděl jsi ho? Jo, viděl. Tam. Mně to připadá, jak kdyby to byly nácí krtci. Tady vylízají pořád z těch děr nácí krtci. Jsou. Jako jo. No vidím, jakou wavku dáme. No, to nevím. Tak čo ze zadu, pozor, musíme utíkat. A je. Já bych si tu bejsku dal sakra. někam jinam, nedáváme to. No to teda nedáváme, no. Nebo už, no. A tam je nějaký obří zombík zase dobrý. Já tady dám hezky pár min. Tak jo, 20. Tak já bych to asi postavil zase tady, hele. Teďka dáme hodně tady těchto věcí. Jo, tyhle věci jsou hrozně dobrý. Tak, teďka už mám docela hodně životů. No, 580. Já musím skočit, já to... Ne, aha, tam je Void. No tak já se to tady snažím zabíjet, ale jako... ale tak se to zabíjí to tam z té strany, jo? Jo, já tady dám ty miny. A to asi to vypadá trošku no tak Ady, pomoc. Ady! Já to nedávám taky. Nedávám taky umřel. Ne, ty jsi ještě neumřel. A že ty to dává. No nedávám tady úplně ho psám jak nějaký králík. Jo to jo, ale jakože máš hodně životů.
No jo, tak dívej, jako, vidíte tady kolik je těch zombíků? No to jo. Spíš bych tam dal miny. No jo, tak oni jdou ze všech stran pomoc. Ježiši, tak to jsem, no já nevím, jak jsem to dal. Kde jsou Ještě tam se někdo schovává. No, kde pak jste zombíci hraje? Ten se doslova schovává. No, Ale tak asi hrál na schovku. No, tady ho vidím. A jde rychle, pojď semka, do té bejsky, rychle, semka, pojď. Jo, jdu. Potom té druhé bejsky. Do té první, jo, do tamté. No tak to nevím. To nestíhám. No, tak. Ježiši, kolik jich tady zase mám? Si nakoupím nějaký životy. Tak teďka jsem asi kukt. A nejsi, už jsem tu já, takže taky ti trošičku pomůžu. Sice mý věci nejsou nejlepší, ale tak jde to. Ne. Všechno máme koupit. Ne. Mini, aktivujte se už. Tady všechno vybuchuje. No ještě mi brali ani život. Takže to vypadá docela dobře. A tak to je nekonečný, asi ne? To asi jo. Já bych to ukončil na vlně 25. Nebo možná i dřív, kdo ví, jestli se dožije. A kdyby asi natočíme i druhý díl. Jo. Tak. Takže jdeme tady. A jdeme na nějakou turetu, protože jako to už stojí 1300, to je jako docela drahý. A mě to stojí 650, ale já mám hrozně málo těch gemů. Nebo jakože budu mít za chvilku. No. Teďka se vyplatí ty miny. Jo, ale tady rozhodně jako teďka se šetří na ten kulomet, protože ten je jako hrozně důležitý. Rychle musíme zabít toho velkýho obra. Já to nedávám, já to nedám. No, ani už hitli. Mě už hitlu hodně. Musíme je zabít všechny. To už je tak tady úplný chaos. Jo, já mám už na tu turetu. No, jo. Ale nevím, jestli se to vyplatí. Spíše se tři na ten na další pistol. Jo, na ten kulomet. Ještě se tu schová. O kterém musíme sem rychle jít. Už tady zase jdou zombíci. Tak, 24 vlna. Tak to bude předposlední. Jo. Snad to přežijem. Tak to asi už to stejně nestihnu, tu minigun. Stihneš. Tak příště budeme vědět, nebo ty budeš vědět hlavně, že se máš koupit ten minigun. Prostě ty zbraně Ady jsou tady už, to už je jenom teďka o těch minách a o těch zbraních. Já jsem Ne. Já umřu. Já. Ne, Ne, pomoc, tak ne. kolik jich tady je? Co to je? Mini, rychle, mini. Jo, ty mini Ne, pomoc! Pomoc! Co to je? Co to je za velkýho zombíka? Ne, tak já stíhám ten kulomet. Jo? Tak se asi dožijeme. Takže teďka je poslední.
Já tu naházím 2 miny. Takhle. Víc se nevyplatí, Davčo, víc tam nedávej. No, dal jsem stejně. Pomoc, Davčo, pomoc. Jo, ty tady pomáhám. A nic mají. Možná půjdu... pomoc! Ne! Jo, A mám ty? kulomet. No tak rychle! Nepomáhej! Teda ten minigun, rychlost. Minigun, střílej. Ne, musíme zabít ten velký Já umřel, já. No tak to asi dám tak těžko, no. No to dáš, já ti věřím. Ne, já to nedám. Tak dívej, kolik jich tady je. No vidím, hodně. Ale dáváš to docela. Musím teďka se jít rychle někam přestěhovat někam jinam asi. Tak vypadá. A teďka tady na ně čeká pár minut. No co, tak už se mě bojíte, no? Takže level 25 a tohle je to video všechno. Nebo Jo. chceš ještě něco zmínit? Asi jo, toto je pro dnešní teda video všechno. Když tak bychom moc teda